No, protože jak když montovali včera, byly většinou jsem tam sem, já nepochopím, že jsou naše lesy, no. Ale to je pracovalo trošku jiné. Bytum je normálně asfalt, jo? Ne asfalt, bytum. No, živice nějaká. Ne asfalt, asfalt to je, co děláme. Ale já bych rád. Je mikano, je
Dříve
studen, nyní asistent. Další člověk, kterého bych vám chtěl představit, je Mateo Giare, který patří mezi asistenty a pomáhal vlastně realizovat celou tuto výstavu. A i on je sám, myslím, že absolvent hlavy a zároveň je rovněž aktivní výpadník. Doufám, že se tady to nezapomněl. Jo, prosím vás, že vám tady představit Itala, který už je už 6 let v říci. Nikdo nezná. A nikdo ho nezná, protože je výborný. Takže, Angelo, je to tvoje. Musím mluvit. Ale je to lepší, začínám pak vědět, ale já bych řekl, že to je výborný. Já se vás jde, pardon, Angelo Martinelli. Je to lepší, když tam je mluvit pan editér a potom já zkusím vykladat. Ale je jich, si mluvím. Já zvolím od těch, to tak hovorím. Innanzitutto vi ringrazio della vostra presenza. Siamo molto onorati di essere qui a Monze. On vypěkuje všechny pro vaše naštěva a je velmi, velmi spokojeno na její naštěva tady v Orise. Io oggi vorrei fare una piccola premessa e poi, se permettete, darei la parola agli artisti. Sì. On se začíná říkat, jak funguje její akademia a potom on se říkáte mluvit její kolaboratori. Perché mi sembra giusto davanti ai propri lavori che siano loro stessi a parlarvi delle cose che hanno realizzato. Italia správně necháte každý samotný mluvit z její práce, já se myslím, že to je lepší. Prima di questa breve promessa che vi ho annunciato, desidero ringraziare Tomas per l'accoglienza e l'organizzazione, l'aiuto all'organizzazione della mostra. A se l'organizzasse su chiamava la mostra, a Samuele anche pan starosta. Desidero ringraziare il sindaco per come ci ha accolto, qui a Dorize, per la gentilezza con la quale ogni volta ci ospita. On je velmi, velmi překvapený na vaše všechno jsou dělali jste, pravda, to byl super. Noi abbiamo cercato di portare qui ad Orize alcuni degli aspetti che riguardano l'identità italiana. Tak. Ti věci jsou vidět tady, oni zkusili, oni chtěli zkusit ukazovat, jaké je naše italská identita. Questi aspetti si configurano in quegli aspetti nei quali il Made in Italy è diventato famoso nel mondo. So vi vedete, samozřejmě vi vedete všechny věci, ne všechny, nějaké věci, kdo dali vidět celé Itálie na celý svět. Cioè la pittura, malovaní, il design, design, la moda, moda, taky víte, co to je. La fotografia, fotografia, la tecnica fotografia. E la video arte, in questo caso, video presente anche due video. Allora, dico due cose per quanto riguarda il lavoro di Massimo Innocenti, che è l'unico presente. Pan ředitel se mluví přímo na pan Massimo Innocenti, protože tam není, ale on realizoval ty obrázky, kdo vy vidíte a má nějaká zajímavá technika, on teď se mluví. E poi successivamente, come vi accennavo, passerò la parola agli artisti che sono i protagonisti di questo evento. A potom budu mluvit ostatní artisti. Allora, il lavoro di Massimo, come vedete, è un lavoro che recupera l'aspetto legato al grande paesaggio romantico italiano. No. Come vedete, la Brasek occasione
nějaký velký, jak bych řekl, ne, pozemky ve kraji, jo, co je na světě, jo, ale... La tecnica che lui usa è una tecnica mista, lui usa dei fondi oro sul quale poi interviene con i pituri. Lo due legite è la tecnica che bon prazuje, to è, jak se jmenuje čeština, živice, to je jako asfalt, tento materiál, co se dělá asfalt, a zlato nebo další materiál, a potom on barví. Ale to je velmi zajímavý systém. Supporto generalmente, supporto cartaceo, cartone preparato. Struttura, to je papír, papír. Sul quale un interviene ricreando questi paesaggi in qualche modo riferiti al paesaggio romantico italiano, reinterpretandoli con gli occhi di un artista di oggi. A volte se ho caso fatto stari miesti, stari paesaggi su oggi o nasce ciasso. Bene, adesso io darei la parola agli altri protagonisti di questa mostra. Ok, tente budu začínati mluvit naše ostatní hosti. Leggerei con Monica Mastrolli. La signora Monica vi parlerà della sua... Vincenzo. Io non ho pomagato, Pani Monika teď ukáže její technika na její žojeli, kde vidíte tam na ty dva stůly, maličky, ty šperky, jo? Allora, innanzitutto, sono contenta di partecipare a questo festival. Byli s návrhem na naši pověru, že jsem něčem a byl si úplně z toho nadšený. Je to pro Hořice, jo? A má něco dělat, nebo si mám... Dobrý den, dámy a pánové. Dobrý den. Dámy a pánové, jste tak tichoučcí, že já jsem si myslela, že tady nikdo není a že jdu špatně na jeviště. Tak to jsem ráda, že jste tady. My jsme neslyšeli zvonění, takže se omlouvám za případný pozdní příchod. Já se jmenuji Miluše Bittnerová a věřte mi, že je mi opravdu velkou ctí a velkým potěšením, že dnes s vámi mohu strávit tento večer. Nebojte se, vy, kteří mě znáte a víte, že jsem tady chodila do Zušky, do základní umělecké školy, na klavír i na zpěv. Nebudu hrát a zpívat já. Právě ti, kdo neumíte moderní, ale to tak už je. A mají za to víc peněz než ti, co umí. Jako to je taky takový krásný český pravidlo, ale o to nejde. Vítejte na koncertě, který je u příležitosti druhého ročníku Světové výstavy krásných umění. Ano, tady v Hořicích je
světová výstava. Možná jste i překvapení, možná jste to i nevěděli, doufám, že to řeknete svým známým. Je to druhý ročník. Minulý rok byl v japonském stylu a dnes tady máme přátelé z Itálie. Ano, vypadá to, že Itálie je daleká země a že nemá s Čechy moc společného. No, nemá. Takhle Itálie dala světu mnoho, že? Jako vzpomeňme si třeba Giacomo Castanova, že? Nebo Mastroianni, spoustu malířů, ty bych tady jmenovala asi dva dny. A dala také světu Ameriku. Ameriky by nebylo, kdyby nebylo italského rodáka, Krištofa Kolumba. A dala nám i umělce, kteří tady právě jsou. Já jsem se jich ptala, co oni znají z Čech. Bylo zajímavé, že když jsem řekla jméno Alena Šeredová, tak věděli. Alena Šeredová ovlivňovala vlastně, jak se to říká, státní výběr fotbalistů, nějak tak, že jo, tak aby nám kluci dobře hráli a ty roky opravdu dobře hráli, když uvidíme, co bude s Gigi Buffonem, když už po něm boku není krásná Češka, ale tak Šeredová. A také znali našeho Pavla Nedvěda, samozřejmě, jako toho znají úplně všude taky. Na ostatní jsem se už neptala, ale jsem ráda, že teď znají mě. Ale konec konců Itálie byla i tady v Hořicích. Právě roč rozdílu, který patřili Hořice jeden čas, tak pocházel z Itálie a pozor, ne z Itálie, dokonce z Florencie. A Florencie je místo, odkud pochází většina našich vystavujících umělců. Předpokládám, že ne, všichni jste se byli na výstavě povím podívat, co na té výstavě všechno uvidíte, to vám řeknu později. Ale teď mi dovolte, abych u sebe na jevišti, na prknech, která znamenají Hořice a svět v tuhle chvíli, přivítala pana starostu Aleše Svobodu. Pane Aleši, kdo vás má? To je naše. Tak já vám chci i za sebe poděkovat, že tento festival může být v Hořicích. Jak se vám líbila výstava už tedy? Byli jsme na vernisáži odpoledne, moc se nám to všem líbilo, protože jsme tam byli s celou rodinou, takže mohu potvrdit, že výstava je krásná. Doufám, že ty obrázky, teď možná mluvím těm, kteří tam také byli, to promítané video, které tam se promítalo video, a byly tam ukázky z Florencie, tak si myslím, že to mnoho z nás mohlo inspirovat k tomu, že bychom se mohli taky do Florencie podívat, protože je to skutečně krásné město. A pane starosto, ke mně se doneslo, že rád jezdíte do Itálie. Kam jezdíte do Itálie? Takhle není to za naše peníze. Ale vy jezdíte do Itálie, máte nějaká jako oblíbená místa? Máme, ono to vypadá hrozně lacině, že máme tady italské hosty a říká se, že jezdím rád do Itálie, ale skutečně už jsme tady asi 9krát v Itálii za poslední 10 let. Takže Itálii máme rádi, jezdíme lyžovat do Livigna. 14 dní v Pietra, krásné místo, takže vřel doporučuji a vezíme to máme. Dobře, vaše plány, teďka nemyslím starostovské, teď myslím takové ty normální, ať víme, že taky žijete normálně, třeba okopávání zahrádky, to prakticky nějaké. Naštěstí naše zahrádka je tak malá, že to zvládne moje manželka sama. Máme ji tady? Jsou tady, že se celou dobu je. Tak co by ta manželka? Co nás čeká, tak protože se naše dcera zblází na domozorech, tak jezdíme na závody motocyklové, takže určitě nás čeká 300 zatáček. Česká turistorofy, která se koná tady v Hořicích, a pak nás čeká, takže si to plení, takže pojedeme na kola, takže na tři. Pořádku. Tak pane starosto, já vám přeju, abyste si užil osobně hezké prázdniny a také vám přeju, abyste i nadále byl takovým štědrým a příjemným přispěvatelem a duchovním mesenášem, aby se tady dělali takový krásný věci, jako tato výstava. Díky. Pan starosta. Máme tady překladatele, máme dobrý den. Dobrý den. Vy se ještě neznáme. Martine, těší mě. Tak, Martine. Já zkusím nekladat. Zkuste to. Já italsky neumím. Mluvíte pomalu, prosím vás. Budu mluvit pomalu. Super. Dobře. No. Máme když čas provokávat. Jo, tak, no, to se pokud,
jsem se strojila, kvůli vám hezky. Já ale máme rádi holky. Holky máte rádi, jo? Nejenom kultura. My máme rádi italský kluky, máme takový temperament, no promiňte. Jasně, tak jo. Tak já bych se ráda zeptala, co bylo důvodem pana Manetyho, proč jsem přivezl tuhle nádhernou výstavu, co tady je? Tady byl Czech Louis, těžko, no na těžko petě, že to šlo tu jednu ty kvá a více, a prezentáři na Božká dneska. Musí dělat jeden maličká otázka, musí. Bylo moc emocionální, jak to bylo. Velmi, spokojeno, protože pro dva otázky. Prima perché era da me pensando sul parco. Perché normalmente von nekodi do parku, na parko, von normalmente nekodi na parko. Moment. Do parku. Jo, ne na párek. Do parku. Dobře. Jo. Secondo perché come volta che vengo intervistato devo dire molto. Jo, druhý, to je to prvé, von má nějaký interview s Marilyn Monroe. Tak ještě mu přeložte, že Marilyn Monroe v mém věku byla už 3 roky po smrti. Takže jestli vypadám jako Marilyn 3 roky po smrti, že moc děkuji za to. Ale to, takhle primo Marilyn Monroe, ormai sarebbe già 3 anni morta. E se la vede come che Marilyn Monroe dopo 3 anni che è morta, non è molto contenta. Grazie. Tak. Io sono venuto qui a Gorizia 2 anni fa. Bon. Ještě mi dovolte, abych tady přivítala mezi námi v sále. Já moc nevidím do sálu, na vás omlouvám se, že tak těkám očima, ale někdo se tady svítí. Takže vítejte Massimo Innocenti, Angelo Mimi. Monika Mastrelli, Matteo Jarre, Mimo Cafasso a Una Jovovic. To jsou oni a to jsou ty umělci, na které můžete přijít. Ale na co můžete přijít, to vám řeknu až posléze. Každopádně ti, kteří vám, myslím si, že zaručeně udělají krásný večer, tak za malou chvíli přijdou. Je to Veronika Hajnová a Martin Kasík. Do té doby jsem měla pocit, že i mě to hezky zní na to. Pardon, já bych do toho vstoupila, teda mezi našich kuloárech nebo mezi námi zpěváky se říká, budu trošku vulgární, že na hajzlu je i každý Pavarotti. Ano, ale někdo víc a někdo míň. Ale mně to tak nejde jako tobě. A opravdu fenomenální klavírista, takže příjemný zážitek. Oh,
děkujeme, vážení. No já než vás propustím na přestávku, tak bych vás ráda představila tady našim milým hostům, tak já začnu u dámy. Veroniko, no my jsme si potykali, jo, asi týkám se mu operní pěvkyní, jako. Co si první, jo? No, já si žádnou nepotkala, ještě my jsme docela normální. Ne, potkala právě, no nejste. Jednak teda úzus je, že operní pěvkyně bývají velké. Ty to potíráš rozhodně. Kde ten hlas děláš? Kde to vyrábíš? Jo, to mám taky, ale nic ne. Ne, prosím tě, já bych ráda tě představila, řekni nám, co jsi vystudovala. Vystudovala jsem konzervatoř a vysokou školu muzických umění v Bratislavě. Proč v Bratislavě? Tady to máme taky na mámu. To je pravda. No. To bych asi nechtěla rozebírat. Ne, já jsem tam šla za paní profesorku. Je to lepší. Tam je to lepší, jo? Bylo to tehdy. Je to blízko Vídně. Bylo to tehdy lepší, opravdu. Že to je blízko. A je to vlastně už jako podhoubí ze vídeňského operního. Já jsem hlavně, já jsem ještě chytila tu generaci starších profesorek, které potom byly odejty do důchodu. Takže bohužel už teď. A to bylo během dvou let potom, co jsem opustila školu, kdy teď už bych nevěděla, za kým poslat, kdyby někdo chtěl dobrat. No, evidentně odvedli dobrou práci. Ty jsi prošla několika divadlama, zakotvila si ve státní opeře. To asi není jednoduchá cesta, to se přiznejme. Je tam hodně sboristek, který čeká, že jednou dostanou tu hlavní roli. A mimochodem, existuje tam nějaká rivalita? Tak určitě existuje, ale já bych řekla, že vzhledem k tomu, že to je relativní nerva, už jenom vlez na to jeviště, to asi znáš taky. No, tak znáš tady božící před rodičem. No, tak ono vlastně nám nezbývá, než spolupracovat. Mm-hmm. A musím říct, že vycházíme docela dobře, ale to opravdu. Ty máš nádherný hlas, já mám hrozně ráda moc soprát, takže já jsem úplně vymešená, ale poslouchám všechny. Jedna z těch majstrštíků je právě Ježibaba, kterou jsme teď slyšeli. Jsou ještě další role, které máš třeba oblíbený, teď je máš na repertoáru, hraješ, můžeme to vidět. No určitě, já asi nejraději mám Azučenu z Trubadura, Josepha Verdiho. To je sice taky Ježibaba, ale hol tomu mému hlasovému oboru to jaksi k tomu to patří. No. No, jak se to dlouho učí, tak hrát? Konkrétně tohle skladba? Ne, tak vůbec kolika letech jste začal? Začal jsem asi ve 4-5 letech. Jo. A to já taky, no. Než jsem se propracoval něčemu takovému, tak to trvalo do 16. Takže, do 16. Takže 12 let, než člověk získá tu zručnost. Četla jsem spoustu mezinárodních soutěží a tak, že jste vyhrál, učíte na konzervatoře, učíte na HAMU. Jak to vypadá s naší klavírní omladinou? Dobře, já si myslím, že ty talenty naštěstí pořád rostou a možná, že jich je až jako příliš na to posluchačstvo, které je přece jenom omezené, třeba klasickou hudbu a opravdu aktivně vnímá, nevím, prostě ta menšina, vždycky 4% jsou menšina. Takže a ty 4% mají rádi, vážnou hudbu, to je prostě menšina jako taková. A jako uplatnění přece jenom je pro opravdu jenom pár lidí. Takže já vždycky trošku jako s ostychem přijímám někoho, o kom si nejsem úplně jistý, že má tu šanci. Jo. Jo, takže je to prostě tvrdý obor, který vyžaduje opravdu léta dřiny a ten výsledek ne.